Avanti, jak tě kousli včera. Tady taky jsou, nebo ne? No Haranti. To jsou hovada. Hovada. No, hovád. Hovada. Kde jsi dostal do? Počas. No. Kde jak se hrát, jak to hrát? Já vím. Krásné, že děcko? Má nádhernou barvu. Dej mi jedno peří. Co? Tak dělá, nebo co? Ne, blbý, jo. Tak reagovalo. Se lekl, ne. To je suchá tráva. Já to má takový krásný kulatý odpad, víš takhle. Žere. To má jako záv. A já víš, jako má... On je taky zarostlej. On je zarostlej, celý. Starý. Starý. Jo. Třeba mě to nepoucevuje, ale už je starý. Tady je páčka. Páčka. Hadí to až dole, musí se podívat potom. Kde přišli? Teda nepřišli, ale tak krásně jsme to celý obešli, víš? A my se tam ještě na něco dívají, tam ještě něco je na vrchu. Určitě. Tam nahoře. Tati, že je chlupáč. No jo, je chlupatý, zarostlej hrozně, víš? Jo, že má vlasy. Co to je? Jak že to má chlupy až domácí? Ty. Mami, pojď za mama. Thank you.
Kolem nich jste buď to šli pěšky, nebo jste kolem nich jeli vláčkem, a pokud jste teda čistě náhodou